Dobrý den. Konec roku patří bilancování a tak vám nabízíme sestřih událostí z města Kyjova za rok 2016. V tomto magazínu uvidíte jeho první část. Na konci roku 2015 se v Kyjově uskutečnila první sbírka potravin pro dobročinné účely. Trvala asi 2 týdny a za tu dobu se podařilo zhromáždit 870 položek, především základní trvanlivé potřeby, jako je mouka, cukr nebo těstoviny. Objevily se i dražší položky, třeba kvalitnější cukrovinky pro děti. Nechyběl olej nebo balená voda. Sbírku pořádala zdejší charita ve spolupráci s městem a supermarketem Marina. V žádném případě to debakl nebyl. Myslím si, že to bylo relativně úspěšné, protože jednalo se o vlastně první náš počin v tomto ohledu. Až 20 minut před půlnocí 16. ledna 2016 přišlo na svět děvčátko, které dostalo jméno Meliska Markusová. První kyjovský občánek vážil 3 kg a 6 gramů a měřil 50 cm. Tentokrát si musel Kyjov opravdu počkat a překvapená tím byla i samotná matka. Byli jsme zaskočeni teda, když nám to sdělili. Jsem říkala, že ani není možné. Jak se stalo dávno zvykem, prvnímu občánku a jeho rodičům přišel popřát starosta František Lukl. Do prodejny jednoty Hodonín se přestěhovaly poštovní služby v Bohuslavicích. Česká pošta tu totiž svou pobočku 1. ledna uzavřela a tak se úkolu poskytnout lidem služby, na které jsou zvyklí, zhostila jednota. Zařízení funguje jako přepážka hlavní pošty v Kyjově. Neposkytuje některé doplňkové služby, jako je prodej losů a dalšího zboží. Základní dopisní balíkové nebo peněžní záležitosti tu ale lidé plnohodnotně vyřeší. Navíc se prodloužila provozní doba poštovny, která kopíruje otevírací dobu prodejny. Česká pošta v rámci České republiky přišla s projektem, jmenuje se to Pošta Partner, který řeší záměr vlády a záměr České pošty zrušit tisíce poboček po celé České republice. Sestry z kyjovské nemocnice jsou nejkrásnější a nejsympatičtější. Loni to dokázala Karla Panáčková a letos definitivně potvrdila její kolegyně Petra Hašlíková. Ta získala hned 2 tituly. Nejdříve se na základě hlasování účastníků plesu stala Miss Sympatie a potom i sestrou Sympatie 2015. Já jsem moc nevěřila tomu, že vyhraju, protože vlastně už mě několik lidí řeklo, že dvakrát blesk neuhodí do stejného místa. Takže vlastně, když loňská vítězka byla z kyjovské nemocnice, takže to asi nevyjde. V březnu skončila první bruslařská sezona v Kyjově. Město koupilo ledovou plochu a nechalo ji nainstalovat v prostorách městského stadionu. První sezona byla hlavně zkušební. Zjišťovaly se nedostatky, které by se do budoucna měly odstranit. Nejdůležitější jsou asi čísla, takže nahlédnu, abych je měl zcela přesné. Děti do 6 let navštívilo toto kluziště v počtu 1800, nad 6 let a dospělí 9000. S doprovodem je to 666 lidí, kteří doprovázeli bruslíci, školy, a to mě velmi těší, skoro 3000 žáků základních škol, takže celkem, když to sečtem, navštívilo kluziště celkem takřka 14 000 lidí. Některé úseky oblíbené cyklostezky Mutěnka znovu procházely opravou, podobně jako před 2 lety totiž zničila asfalt přeslička Rolní. Na mnoha místech Mutěnky ho přeslička prorazila a tak se musel podobně jako před 2 roky opravit. Na nejvytíženější silnice v Kyjově, tedy průtah městem z Brna do Nového Mesta nad Váhom, najeli 11. dubna stavební stroje a dělníci. Průjezd aut regulovali semafory, tvořily se kolony, řidiči nabírali zpoždění. Silnici v Nerudově ulici bylo nutné opravit, protože byla ve špatném stavu. Především kolem autobusového nádraží ji lemovaly díry. Práce naplánované na 3 měsíce měly opravit úsek 842 metrů. Město Kyjov podporuje včelaře. 2 úly nechalo v úterý 19. dubna umístit na náměstí, konkrétně na terasu Domu kultury. Med, který v nich vznikl, byl ceněným dárkem pro vzácné návštěvy. Město se tak připojilo k dalším v České republice, které pomáhají tomuto důležitému oboru. Hlavně bych viděl v tom, že ten záměr, aby nevčelaři, obyvatelstvo se seznámilo blíž jako s tou činností těch včel.
kyjovském farním kostele na nebevzetí Panny Marie se v květnu znova v plné parádě rozezvučely varhany. Déle než rok trvala jejich rekonstrukce, oprava byla opravdu nutná. Varhany totiž sloužily od roku 1936 bez zásadnějšího zákroku. Mnohé součástky dožívaly a některé rejstříky nefungovaly. Přístroj bylo nutné zcela rozmontovat, některé díly upravit na místě, jiné odvést do specializované díly, další vyměnit. Farnost nechala nástroj nejen zrekonstruovat, ale i zmodernizovat. Radnice připravila dárek pro obyvatele města, kteří poctivě třídí odpad. Mohli si vyzvednout speciální tašky na papír, plasty a sklo. Tašky z pevného materiálu jsou vhodnou alternativou různých plastových sáčků, ve kterých mnozí vytříděný odpad vynášejí. Na samotném systému třídění se nic nezměnilo. Kyjov byl loni nejlépe třídícím městem své kategorie v Jihomoravském kraji a mezi nejlepšími se umísťuje každoročně. Lidé se nás ptají, jestli ty tašky pouze položí před dům a populárský vůz je automaticky vysype. Tak to není, ty tašky slouží pouze jako nástroj pro odnos odpadu z domácnosti ke kontejneru. Kyjov má od června nového městského architekta. Vítězem výběrového řízení se stal David Hoffman z Brna. Ve svých 42 letech je zkušeným projektantem, který může kladně ovlivnit budoucí podobu Kyjova. Veřejnost se s ním poprvé setkala na besedě o veřejném prostoru v Kyjově, která se uskutečnila v pondělí 20. června. Konzultační hodiny pro veřejnost bude mít každé pondělí v měsíci. Dnešní návštěva je seznamovací, to znamená, že se postupně seznamují s veškerou problematikou, s veškerými úskalími, které tady jsou, nejen v rámci stávajícího stavu města, ale i v rámci budoucího rozvoje. Letošní Concertus Moravie přinesl do Kyjova jeden z nejvýznamnějších komorních souborů současnosti. Hrál na něm Pavel Haas kvartet z díly Dvořáka, Janáčka a Martinů. Jeho vystoupení během festivalu byly výjimečnou příležitostí vidět tento soubor v Česku. Loni tu třeba vůbec neúčinkoval. Pro Kyjov je to o to zajímavější, že v jeho československém složení hrál na violu absolvent kyjovské zušky Pavel Nikl. Ten dostal pamětní list a rada rozhodla o tom, že se stane laureátem ceny města Kyjova. Takové události jsme zaznamenali v prvních 6 měsících roku 2016. Příště uvidíte druhé pololetí. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou.